Dobrý den. Minulý díl vesmírné techniky jsme věnovali popisu nepříjemné výrobní vady primárního zrcadla Hubbleova kosmického dalekohledu. Pouhé 2,3 mikrometru rozhodly o výrazném snížení vědeckého přínosu dalekohledu a nenaplnění očekávání komunity vědců, čekající na HST, přes 2 desetiletí. Mezi srpnem a říjnem 1990 panel odborníků ve velmi krátkém čase navrhl a analyzoval 28 možných řešení, která mohla vést k nápravě. Asi každý tuší, jaký přístup byl nakonec pro korekci aberace zvolen. Určitě ale nebude na škodu si v dnešním díle vesmírné techniky přiblížit i některé nevyužité postupy. Největší rodinu možností tvořily ty, jenž by zachovali dosavadní aperturu a zorné pole Hubbleova kosmického dalekohledu a dosáhli tak plně původních parametrů. Jednou z prvních zvažovaných možností bylo mechanicky působit na primární zrcadlo a dodatečnou deformací jej dostat do požadovaného tvaru. Teoreticky by tak bylo možné dokonale odstranit sférickou aberraci a nezpůsobit žádné nové optické vady. Pod primárním zrcadlem HST je umístěno 24 aktuátorů, které se využívají pro drobné korekce tvaru zrcadla. Každý z nich však může působit maximální silou 4,5 kg. Pro kompletní nápravu by však bylo třeba, aby každý dokázal vyvinout sílu 20x větší. Navíc rozložení aktuátorů pod primárním zrcadlem bylo při konstrukci zvoleno zejména s ohledem na odstranění astigmatismu a není tak vhodné pro korekci sférické aberace. Ze simulací vyplynulo, že využití stávajících aktuátorů by i při možnosti působit nekonečnou silou korigovalo asi polovinu současné chyby. Lepší výsledky by mohla přinést instalace nafukovacího vaku ve tvaru plavacího kruhu. Ten by byl schopen již plně sférickou aberaci opravit. Výhodou řešení je eliminace problému hned u zdroje a také dosažení původních charakteristik Hubbleova kosmického dalekohledu se stávajícími přístroji. Nevýhodou je nový vývoj zařízení a zejména jeho velmi komplikovaná, spíše však nemožná instalace na oběžné dráze okolo Země. Druhou možností, která byla na snadě, byla tepelná deformace primárního zrcadla. Výhody tohoto řešení byly stejné jako v prvním případě, ale opět převážily nevýhody. Zejména to byla komplikovaná instalace dodatečných topných elementů na oběžné dráze. Nutnost velkého tepelného gradientu, vysoká spotřeba elektrické energie a zvýšení tepelného pozadí. Nevyřešena byla hrozba delaminace primárního zrcadla. Malinko šílenou se může zdát depozice chybějícího materiálu zpět na primární zrcadlo. Uvažovalo se o napaření potřebné vrstvy fluoridu barnatého, fluoridu lantanitého nebo fluoridu vápenatého, následované vrstvičkou hliníku a fluoridu hořečnatého. Kdyby vše proběhlo dle plánů, bylo by to ideální řešení jako předešlá dvě. Navíc by se dal celý proces dobře otestovat na Zemi. Nevýhody a neznámé v tomto případě ale výrazně převážily. Zařízení pro napaření by muselo být umístěno uvnitř tubusu dalekohledu, pravděpodobně mezi primárním a sekundárním zrcadlem. Vyžádalo by si výraznou dodávku elektrické energie nad možnosti palubních systémů Hubbleova kosmického dalekohledu. Velice rizikové by také bylo odbroušení existujícího pokovení a dokonalé odstranění prachu z broušení. Při napaření nové vrstvy by také bylo obtížné zajistit dostatečnou rovnost povrchu. To by ohrozilo zejména pozorování v ultrafialové oblasti elektromagnetického spektra. Nezodpovězenou otázkou také bylo chování stykových ploch různých materiálů a tvorba mikrotrhlin. Navíc byl tento proces nevratný
a mohlo tak ve výsledku dojít k ještě většímu poškození HST. Další série možností se zaměřila na úpravu přicházejícího světla ještě před dopadem na primární zrcadlo. Do lehkého tubusu by se namontovala optická mozaiková deska z fluoridu hořečnatého. Velkou výhodou byla korekce obrazu pro všechny přístroje a zachování zorného pole Hubbleova kosmického dalekohledu. Vzhledem k potřebným rozměrům, srovnatelným s primárním zrcadlem, panovaly obavy o vyrobitelnosti a o testování. Taktéž bezpečná doprava na oběžnou dráhu a instalace do lehkého tubusu se ukázaly jako problematické. Segmentace optické desky by také vedla k nežádoucím efektům difrakce. Panovaly také obavy ze změn tepelného pozadí dalekohledu, které by taktéž mělo negativní vliv na pozorování. Do lehkého tubusu se při jiné analyzované možnosti opravy měla instalovat konvexní čočka v podobě nafukovacího transparentního balónu naplněného dusíkem. V tomto případě byla velkou výhodou snadná montáž a případná demontáž. Udržení stabilního tlaku uvnitř balónové čočky však již bylo obtížnější, stejně jako zajištění stejné tloušťky jejího obalu. Volba materiálu a plnícího plynu by znemožňovala či výrazně ovlivňovala pozorování v některých oblastech ultrafialového záření. Jedna z korekčních variant dokonce uvažovala o připojení dodatečné optické soustavy před vstupní aperturu Hubbleova kosmického dalekohledu. Diagonálně uložené ploché zrcadlo by papírově mohlo kompletně korigovat sférickou aberaci, ale přinášelo by sebou novou optickou vadu – koma. Ta by ovlivnila hlavně optické systémy velmi přesné pointace FGS, a to na neakceptovatelnou úroveň. Světlo do optického systému Hubbleova kosmického dalekohledu by navíc přicházelo z boku. To by si vyžádalo změny řízení orientace, což by ale zase takový problém být neměl. Další velkou kapitolou byly úpravy sekundárního zrcadla Hubbleova kosmického dalekohledu. Vyrobit nové sekundární zrcadlo, reflektující sférickou aberraci primárního, se zdálo jako logické. Navíc je s průměrem žádná celá 31 metrů mnohem snazší na výrobu i přepravu. Velkým oříškem by se stalo testování, neboť zrcadlo by nebylo možné na Zemi vyzkoušet v kombinaci se špatně vybroušeným primárním zrcadlem. Toto řešení navíc do systému opět přinášelo novou optickou vadu, a to již dříve zmíněnou komu. Opět to bylo v míře neakceptovatelné, a to jak pro pointační systém FGS, tak i pro ostatní vědecké přístroje. U nich by způsobil větší problémy při pozorování než samotná sférická aberace primárního zrcadla. Řešení by přineslo umístění dalšího korekčního optického prvku do prostoru mezi primární a sekundární zrcadlo. Z pohledu putování světla, tedy před sekundární zrcadlo. Zde se ale také očekávaly problémy s přesností výroby a také instalací. Posledním z řady řešení bylo instalování dvou nebo tří korekčních optických prvků před vstup světla do centrálního otvoru primárního zrcadla. Jinými slovy, z pohledu optické cesty za sekundární zrcadlo. Zde byla výhodou relativně snadná výroba a ani instalace by nebyla natolik obtížná. Dodatečný průchod světla přes 4, respektive 6 materiálových rozhraní by dozajista vedl ke světelným ztrátám a také tvorbě nežádoucích optických odrazů a duchů. Jak je vidět, ani jedno z množství řešení tak nebylo doporučeno k realizaci. Problém Hubbleova kosmického dalekohledu se tedy musel vyřešit jinak. A na to se podíváme v příštím díle vesmírné techniky. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali pořadu Vesmírná technika. A pokud nechcete přijít o žádný díl,
můžete se přihlásit k odběru.